Tak já jsem lovec těch celebrit a teď tady mám mistra Jana. Teď si ho takhle natočím, takhle budeme spolu, takhle budeme v natočení. A teďka já bych to rád ještě vyfotil, jo. Jenomže jak s tímhletím se zachází? Mačkat, hlavně mačkat, mačkat. Tady mačkat. Aha, tak já to zkusím zmačkat. A tam je potřeba nastavit nějakou clonu? Ne, to už všechno dneska je automatické. Aha. Dneska je to i pro blbý, no. Ale to není váš případ. A víčko je dobrý sundat. Aha, víčko. Jasně. Tak, máme to. A teďka tam mám dát M nebo A nebo S. Pokud chci to, kdyby znal ty dvě aparáty, tak S, co je automat? A, dejte tam A, automat. Automatiko. A teďka se vyfotíme a pak uvidíme výsledek. Mám tam A a je jedno, všechno je úplně všechno nastavené automaticky, jo? Všechno, krásně, jsme tam. Možná, že jo? No, jo. A určitě jak se to probíme? Tady dáme tohle. No, s tomu nerozumím, pravda. Ale jo, to je dobrý, to jsme my v budoucím tisíciletí. Nádherná fotka. Jo, nádherná to je fotka. V budoucím tisíciletí, takhle to bude vypadat. Takže to byla první lekce naší hodiny fotografování. A poslední. Ano. Děkuji, mi řečeno, že já taky děkuji. Opatrujte se. Bude trvat asi tak kolem hodinky. Za chvilku bude začínat malování na chodníku a já se toho taky zúčastním.